O zavedení genderových limitů v politických strukturách a soukromém sektoru se mohli přijít zájemci pobavit toto úterý do kavárny Ottoman Trumpet. O výhodách a nevýhodách zaměstnaneckých kvót u různých typů povolání zde totiž diskutovali politolog Otto Abel a europoslankyně Zuzana Brzobohatá. Po úvodních slovech obou hostů, obhajujících odlišné teze, se dostali ke slovu i sami návštěvníci. Ani mezi nimi však nebyl názor na zavedení zaměstnaneckých limitů jednotný. Debata pod názvem Salon Evropa se konala pod záštitou organizace Mladí evropští federalisté, sdružující mladé lidi se zájmem o evropskou budoucnost. Pro TV Stisk Eliška Dokulilová a Lucie Martináková.